Dovolenkové přípravy začínají right now. Wakey wakey. Jdeme si dát hezkou sprchu, protože včerejší noc byla fakt dráha. Let's go. Shower was awesome. U mě doma je to jak na táboře, protože horká voda teče třeba zhruba 5 minut, takže máš vlastně 5minutový limit na to osprchovat se teplou vodou. Od té chvíle to začne týct ledovou, takže musíš jako být rychlá, no. Milá koťata. Co? I'm so funny! Já vím, že někdy prostě já nejsem úplně, víš? Je chvilku potom, co jsem se sprchovala, všechny tyhle věci. Právě mi přišel balík, neboli balíček, ukážu. Tento balík je poměrně veliký, vůbec nevím, co v tom je. Vím, že jedno z toho je Skims, na to udělám video, takže se těšte na haul a try on haul a recenzi na to, jaké je Skims oblečení a blá, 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 ok? Anyways, já vůbec nemám jako času na zbyt, nebo jak se tomu nadává. A tím myslím jako, že absolutely not. I don't have time. Zítra v 10 ráno už odjíždím na letiště, takže prostě já nemám absolutně čas. Reálně můj byt vypadá tak, že je to v procesu. Každopádně tady mám prosím vás seznam věcí, co musím reálně udělat. Není to prdel a nevím, čím začít. Takže teď jsem uklidila. Následně pojedu s Kájou pro kufr. Potom půjdu nakoupit takový ty miniatury prostě, protože v letadle, chápete, nemůžu mít ty větší věci. Takže půjdu nakoupit ty miniatury, potom takže právě jsme nakoupili věci, miniatury do letadla a tady tyhle srandy. Teď jsme koupili prášky, teď jsme koupili léky, miniaturky věcí, pak vám udělám holíček doma. Dobře, já si možná koupím nějaký ňameny na cestu, anebo to mám doma, nevím, tak jo. Bye, see you soon. Koupila jsem si mini hairspray, protože odmítám tahat prostě plný velikosti, chápete? Toto budu mít, když si budu chtít udělat slick bun dozadu, nebo prostě nějaký účes, nebudu chtít mít rozpuštěný vlasy, blablabla. Mini deodorant, to je nutnost. Já a deodorant nejsme úplně kámoši, protože mám vždycky žlutý podpaží, nevím čím to je. Vyzkouším black and white, nemělo by to dělat ty fleky, tak prostě uvidíme, jo? Pak jsem si koupila Biopron Forte, protože se blíží faraonova pomsta, nechceme, aby jsme měli nějakou krutou faraonovu pomstu, tak prostě si dáme tadyhle probiotika, třeba to pomůže, uvidíme. Smekta, další věc na průjem, to je až budeme mít tu faraonovu pomstu, chápeme se? Koupila jsem si vlhčený ubrousky, to je nejlepší věc. Tady ten Sebamed čistící emulze, jemná mycí emulze, takže to budu používat jakoby jako čistič na pleť. Zubní kartáčky, žiletku a to je vlastně všechno. Pak tady mám věci, které si beru jakoby přímo k sobě, takže nějaký olej na rty, pas, peněženka, náplasti. Easy peasy, miluju. Miluju skvělý topka. Tohle by mělo stačit. Šampon a kondicionér. Skvěle, takže micelárka, šampon, kondicionér, to mám nalitý. Takže já si jdu dělat pihy, protože pihy, proč to je tak debilní tady to světlo? Vždycky, když mám pihy, tak se cítím prostě tak o 165% sebevědoměji, takže doporučuji koupit si henu. Já se vážně strašně těším na tu dovolenou, protože jsem dlouho, jakoby fakt dlouho nebyla někde jinde, jako mimo Evropu prostě. Takže jsem fakt ráda, že můžu někde letět prostě jinde, jako reálně letět, nejet autobusem do Chorvatska. Mám v plánu vám vlogovat každý den nebo každý druhý den. Bojím se, že někdy nestihnu prostě editovat video, ale věřím, že to všechno zvládnu a vydám vám úplně že parádní videa. Jo, by the way, moji kočičku bude hlídat Sofinka se Sherin, takže se nemusíte bát, že by tady byla sama a nešťastná a všechno. Jako já budu nešťastná, že ji neuvidím týden, ale doufám, že bude v pohodě a uvidíme se po týdnu a budem mít radost, že už jsem zase doma. Víte, co nejvíc miluju? Já prostě miluju chodit po tom letišti a dívat se po těch mini obchodech
s těma sladkostma a prostě kupovat si ty malé sladkosti a ty mňaminy a ty všechny věcičky a já se na to strašně těším. A já prostě miluji už jenom tady ten jakoby dovolenkovej vibe, že i kdyby prostě ta dovolená stála za hovno, tím myslím třeba ten hotel nebo tak, to mě to vlastně nebude bavit, protože mě to vlastně nebude vadit, protože já se budu těšit stejně na to letiště vlastně nejvíc. Nevím proč, ale tak trošku to tak mám nastavený v hlavě. Skvělé, takže takhle nějak zhruba si dělám henu po každé. Vždycky to rozmístím prostě tak hrozně nepravidelně, aby to pak působilo přirozeně. Uvidíte zítra, jak to bude vypadat. Já se ještě ozvu a... to je skvělý. I love it so much. I love pihy. I love it. See you. A to je všechno, co jsem chtěla natočit. S tady tohle holkou jedu taky a vůbec nevím, kdo to je. Haló, Eli. Ulevili jsme si dobře. Jdeme Istanbul. Teda, kam jdeme? Egypt. Istanbul. Ičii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 
Já mám jako extrémní hlad. Už je to ready. Teď co jdem dělat? Jdem na chálku. Jsem vyžral, však se to nějak vysral. No však, o to jde, ne? Na shledanou. Už jsme venku. Jsme přišli. Už se na nás s Eliškou začínají smát. A nevidíme to úplně světle. Už kluci chytají pomstu. A kluci KS Ondrou už chytli v letadle první pomstu. I když jsme nebyli ještě ani na hranicích s Egyptem, ani nikde close. Ale jsme živí a zdraví a sami na letišti. Wow! Takže už jsme tady. A je to tady dost divočina zatím. Zatím je to tady jako co? Město koho? Duchu. Co ty si o to myslíš? Kamo, proč máš ty roušky takhle špatně? A už nemusíte mít roušky. Mohamed říkal, už nemusíte mít roušky. Teď už začíná dovolená. Tady jsme nepotkali, jsme single soul. A ten market už to myslí. Jsme jediný jedoucí vozidlo v tomhle městě zatím. To je náš palác. Le Beach. Už jsme na pláži. Fouká tady, je to trošku jiná destinačka tady. Už jsme se vyspinkali trošku, maličko. Right? Jo, fakt. Asi tak hodinu. Ne, 2 hodiny mám pocit. Mám pocit, že 2,5 hodiny. To se dívala. No, každopádně my teď jdeme na oběd. Venku je to, takhle to vypadá venku. Toto je náš výhled. Dostali jsme poměrně v pohodě pokoj. Jsme s tímhle spokojení. Ještě si úplně nejsme Egyptem, ještě si nejsme úplně Egyptem jistí, ale věříme, že se nám tady bude líbit. Jako všem ostatním. Jo, takže tak, takže tohle byl vlastně jenom takový rychlej vlog, jak sem jedeme, blábla, ani vlastně ne, spíš jak se připravuju na dovolenou, chápeme se. A zítra vám budu natáčet náš den, co budeme dělat, nějaký skvělý aktivity tady v Egyptě. A tak no, docela fouká. Jo. Takže my jdeme teď na oběd. Když jsme byli na snídaní před 3 hodinama, tak jsme neměli skoro co jíst, protože aby jsme prostě nedostali faraonovu pomstu, no. Takže tak, takže teď se bojím, že se taky nenajím, ale tak budem doufat, že jo. Takže tak, takže takže tak. Let's go. Let's go. Loučím se s vámi, milím vás nejvíce, posílám polepky a pupíky. Ahoj! Follow me on Instagram! Salam alaikum! Salam alaikum!